Ve dnech od 6. do 10. dubna bude výstaviště Zahrada Čech v Litoměřicích patřit zahrádkářům. 26. ročník jarní prodejní akce nejen pro zahrádkáře, chalupáře a kutily nabídne návštěvníkům nepřeberné množství všeho, co potřebují. Účast přislíbilo zhruba 290 vystavovatelů. Byla dlouhá zima, takže samozřejmě všichni zahrádkáři, kutilové a milovníci přírody a zelených materiálů, tak si můžou samozřejmě těšit na sadbu, osivo, cibuloviny, můžou se samozřejmě těšit na okrasné dřeviny, což je velkou módou a mezi lidmi ubývá těch pěstitelů takový ty zeleniny klasický, takže určitě se mají na co těšit. Můžou si zde zakoupit dřevěný zahradní nábytek, týkový nábytek, jsou tady samozřejmě skleníky, pařeniště, zimní zahrady. Určitě to bude bohatý sortiment. V rámci akce bude k dispozici i poradna pro zahrádkáře. Ve spolupráci s časopisem Zahrádkář je při tržnici Zahrada Čech pořádán také druhý ročník soutěže o nejkrásnější perník. Aranžmá výstavy došlých exponátů se opět ujme uznávaný odborník Petr Herinek. U vítěze hodnotných cen pak rozhodnou sami návštěvníci v anketě. Bude se soutěžit ve třech kategoriích. První je perník s velikonoční tématikou, druhá kategorie je perník dle vlastní fantazie a třetí kategorie je ostatní pečivo, do které můžeme zahrnout například vizovické těsto, kynuté, slané. Tržnice Zahrady Čech bude mít otevřeno 6. až 9. dubna od 9 do 18 hodin. 10. dubna se pak brány výstaviště uzavřou v 17 hodin.